A ten příběh bude postupně narůstat tedy o nich. Súra číslo 3, ne, súra číslo 51. Tak, kolom se. Máme někdo, víme? Jo. 51, 148. Ano, ano. Tak. Opět začíná to těmi pěti přísahama, no, přísahama pěti bytostí, který, teda, přísahama, který jsou při ženských bytostech a jsou jedna z pěti. Jo? Pětkrát v Koránu narážíme tuto zvláštní při rychle běžících, břímně nesoucích, jo, při nějakých záhadných postavách. Někdo říká, že to jsou koně, někdo, že to jsou andělé, ale je to v ženském rodu, takže nevíme. Další z těch poetických sůr, když se na ní podíváme, tak tady jsou už ty příběhy, jo, tady je zmíněn Abraham a Mojžíš s faraonem, už to konečně přichází. A o ádovcích se mluví ve verši 41. A jsou to běží 51. Jo, běžící, jak je nazvaná anglicky? Vince? Větry. Jo. Tak, to je možná buď tím, že tady tuhle ty jsou běžící a hrozně jakoby v tom větru, že běží, on to někdo je nazývá, že to jsou nějaký démoni větru, a nebo to může být kvůli ádovcům, kteří mluví o té vichřici. Ne, protože oni tady hned na začátku. No, jak to překládá? No, píšou o větrech, o mrakách. Aha, tak, oni to srovnávají ty ženský rody, aby tam dali nějaký podmět, tak to srovnali s mrakama a tuhle těma věcma, větrama, jo. No, to je právě jedna z těch věcí, nikdo neví, co to, při kom se tady přísahá. Pětkrát je to v Koránu, takováhle skupina několika veršů, kterých na začátku sury tady při něčem přísahají. A opět, pravděpodobně Mohamed přísahal nejspíš při nějakém ženském božstvu. Já osobně si to myslím, nebo ženských božstvech, při těch třech bohyních. Tady třeba tuto to nemusí být, ale celkově je to dost pravděpodobný. Ale muslimští pak, když to přepisovali, to tam nemohlo být, jo? To je naprosto nemožné. No. Ale kdo ví, jo? Lehce plynoucích mohlo by to být samozřejmě. Tak. O ádovcích, hle, vyslali jsme proti něm vichřici zničující, jež nic z toho, nad čím se převalila, nenechala, aby v prach to neproměnila. No. Takže tady to zní jako, že přišla vichřice, která celé to město úplně roztrhala na kousky. Což není zase moc pravděpodobný, ale zní to docela efektivně. Tak, pravděpodobně, že je to zavalení, jo, teda. Jdeme na súru 53. Tady to je jenom takovýhle krátká zmínka. Sura 53 a verš 51. Je to hned zatím. Tady vidíme krásně, jak ty sury jdou. 51, 52, 53. Je to naše oblíbená súra Hvězda. Luciferská. Kde se uctívaly dřív teda ty ženské bohyně. Tak. Mluví se tady o tom, kdo je Sýria pánem ve verši 50-49. A že tento dávným ádovcům zahynout dal, i thámudovcům, a žádného nenechal. A před nimi lidu Noémovo, neb to byl lid velmi nespravedlivý a vzpůrný, a také vyvrácené město zahubil a pokryl je to, co je pokrylo. Jo? Takže tady zase, jestli jsou vyvrácená města, tady Sodoma a Gomora, je to možné, tak tady máme zase arabskou dvojici a tady tu pobiblickou dvojici. A opět nic víc se tady nezmiňuje. Stále jsme se ještě jakoby nedostali k tomu gro, tedy aby najednou Mohamed začal vyprávět, o čem teda ten příběh doopravdy byl. Zatím jsou to jenom všechno takové výkřiky. Zkusíme súru 50. Jo. 50, 177 by to mělo být v českým. 177, 177. Tak. Súra Kaf. Q-A-F. Ano. Pamatujeme si, to jsou ty súry, které nezačínají přísahama, ale písmenama. To je zase zvláštní typ. A měl by to být verš... Je to verš 13. Tak. Opět jenom zmínka. Obyvatelé Arrasu, Ithámudovci, Litnoemův, Ádovci, Faraon, Ilotovi, Sokmenovci, lidé Houštiny i národ Tuba. To si pamatujeme z minula. To je opět jeden z těch veršů. Nic nového nepřináší. Delší příběh nacházíme v súře 26. Tak, konečně se k tomu dostáváme.
Sura 26 na straně 189. 10 stran víc. 189. Sura básníci. Shodou okolností, jakmile se rozjede příběh o ádovcích, přichází sura básníci. Protože od nich to samozřejmě máme. A začíná to veršem 123. Všimněte si najednou, to je dlouhá sura. No. To už patří do pozdějšího období a vidíte, že se tady vypráví jeden příběh za druhým. Oproti té apokalyptické v podstatě výzvě, která tam předtím furt je. Tak. Verš 123. Začíná to těmi klasickými větami. Rovněž ádovci posléze lháře prohlásili. A teď začíná příběh. Když bratr jejich Hůd jim říkal, což nebudete bohabojní, vždyť já posel spolehlivý jsem k vám vyslaný. Boha se bojte a mne poslouchejte. Nežádám na vás odměnu žádnou, vždyť odměnit mne pánu lidstva přísluší. Chcete stále stavit na každé výšině znamení, jen tak pro pobavení? A chcete stále zakládat stavby, hodláte snad být nesmrtelní? A když násilí činíte, jste jak tyrani násilní. Boha se bojte a mne poslouchejte. A bojte se toho, jenž jim rozmnožil to, co znáte, a vaše stáda vám rozohojnil, a vaše syny, a také zahrady a prameny. Já pro vás obávám se trestu dne nesmírného. Odpověděli, je nám jedno, zda varuješ nás, či zda nejsi varovatelem. Vždyť toto je způsob starých, nic jiného, a my potrestáni nebudem. A za lháře ho prohlásili, a my jsme je zahubili. Věru je v tomto znamení, však většina z nich nevěří. A pán tvůj dozajista je mocný a slitovný. Tak, jestli si pamatujete z minule, jak jsme říkali, že furt se to bude navazovat, tak velice podobnou část se stejnou strukturou jsme tu četli o Noem. Pamatujete? Který, když si pamatujete, že tam byly stejný? Kromě té úvodní věty. Boha se bojte, on neposlouchejte. Tak, přesně tak, taky to tam bylo dvakrát. Bojte se toho, ješ rozhodnil, to, co znáte, naše stáda, vám rozhodnil a máte přesně. Se nějaké a přesně. Premeny. Pro vás obávám se trestu dne nesmírného. Aha. Za lháře ho prohlásil a my jsme je zahubili. Přesně, skvělé. Ano, v angličtině? Ne, já jsem ne? Si to žádnou odměnu nechci, jenom přesně odměnu. Tak, správně, také, děkuji, výborně. Takže vidíme skoro stejná, stejný text, ale do toho jsou odlišnosti. Ty zaslíbení jsou stejný. Jste požehnání, podívejte se na svoje pozemská požehnání. No, klasicky arabský. Stáda, synové, zahrady, prameny. No, to se točí všude. Ale co je tady řečeno jako jejich hlavní hřích? Proč se mají bát Boha? Boha se bojte, ale tady to není v tom významu uctívejte pouze jednoho Aláha a nikoho jiného. Co je to tady? Co tady původně ještě vidíme ten původ toho příběhu, co ádovci opravdu dělali za špatnou věc? Pýcha opět. Stavěli si na každý výšině znamení, jo, to byly nejspíš nějaký kultovní místa, jo, a všechno, nebo můžou být sloupy, nebo světla, nebo všechny možné věci, jo. V Biblii dost často, kdyby to bylo takhle napsané v Biblii, tak ty výšiny naznačují, že to byla nějaký pahorek, kde stál oltář. Jo, takhle to je vždycky popisovaný v Biblii. Ta vysoká místa, Bamot, se to nazývá, to vždycky prostě synonymum. Chcete zakládat stavby neustále, jo, obrovský stavby, on se to popisuje, že stavili takový předchůdce mrakodrapů. A když násilí činíte, jste jak tyrani násilní. Takže tam panovalo násilí, nejspíš útočili na svoje sousedy, přepadávali. Jo. Takže tady máme docela dobrou definici i morality. A toho, proč měli být vyhubeni. Na to, že v podstatě, a oni zase říkají, ne, nic nám nebude, to je způsob starých. Neboli, že se řídí tradicema svých otců. Tak, jdeme na další suru. Tadle nám docela pomohla. Další sura je krátká. Krátká, jenom řeknu, ty další sury, kdyby to někdo hledal, jsou sury 38, 25, 41, ale teprve v suře 11 nacházíme zase další příběh. Sura 11. Stránka 308. Tak. Sura, která se jmenuje právě po našem hrdinovi. A
všimněme si, najednou tam byl poprvé zmíněn v té suře básnice. Už tam si má dialogy v podstatě. Čím je ta sura stejná jako ta předchozí? Nejenom tím, že tam je zmíněn prorok, ale čím začíná? Jsou tam tři divný písmena, akorát, že teďka se považuju, že je to jméno. Tak jo, co pak je tady? Hud. Jo, no, ale ještě je tam něco jiného. Tady jo, takhle ne, to já jsem myslel, protože ta předchozí, kvaf. To bylo 26, kaf. Tak. Jo, ale to bylo schválně písmeno Q, ale máš pravdu, oni občas někdy taky si nejsou jisti, jestli nějaký ty jestli písmena... to byly písmena nebo... Přesně, třeba sura Nun, jenom N, neví, jestli je Nun jako N, anebo jestli to znamená ryba, protože v tom příběh o Jonášovi. Nevíme, jo, Nun je i v hebrejštině ryba. Ale je začíná tady Alif, Lam, Ra, to je ta nejčastější kombinace, Al, R a Al, M jsou nejčastější. A je to verš, jej, teď to asi musím najít, anebo to kouknu. Tak, nejdřív tam máme Noého, tak synáčka, jo, když to srovnáme Abrahama, Šuajba, toho budeme číst příště, Lota, město vyvrácená, Faraona. No a kde mezi tím jsem někde přeskočil? Na začátku asi. Tak ještě před Noem, 26. To 52-63. Tak. 63. Jo, tak je to docela dobře zařazený. Vidíme, že to je správně zařazený historicky tedy. Mezi Noem a Abrahamem. Ono to ne vždycky tam je. Tak. A poslali jsme k Árovcům bratra jejich Huda a Ješim pravil: lidé moji, uctívejte Boha a nemějte božstvo jiného kromě něho. Vždyť vy si jen vymýšlíte. Najednou nastává změna. Všimáte si? Najednou už hned první a nejdůležitější, co řeší, je uctívejte jenom jednoho a neuctívejte jiné bohy. Najednou to je hlavní hřích. Samozřejmě souvisí to s tím Mohamedovou obdobím. Bojoval hrozně najednou proti modlářství. Předtím kritizoval Kurajšovce, podívejte se, teď podvádíte, lžete, přepadáváte. Teď hlavní problém, máte jiného boha. Lidé můj, nežádám na vás odměnu žádnou. Odměna má jedně u toho, jenž mě stvořil, což nechápete. Lidé můj, proste pána svého odpuštění, on sešle vám sebe déšť a tak dál. Přidá sílu k síle vaší. Oni odpověděli: Hude, nepřinesl si nám žádný důkaz jasný a my neopustíme božstva svá jen na slovo tvé. A my ti nevěříme. My pouze říkáme, že některá z božstev našich tě navštívilo zlým. Jo. Buď to, že se mu stala nějaká špatná událost, katastrofa, anebo že ho tady posedl někdo. On pravil: odvolávám se k Bohu co do svědků a též vy budete svědky, že odpovědnost nemám za to, co k Bohu přidružujete vedle něho. Chystejte si ve spolek proti mně své úklady a čekat mě nenechte. Cvrklo něco do nosu? To je opět, vidíme zcela jasně, vůbec předtím nevíme, že by tam byly nějaký úklady, on jenom kritizuje. Jasně narážka na Mohameda. On to káže na tržišti, že obmece, jen si proti mně dělejte ty vaše úklady. Všichni věděli, na koho to směřuje. Já na Boha spoléhám, pána svého i vašeho, a není zvířete jediného, aby je nedržel za kštici jeho. A pán můj věru po stezce přímé kráčí, jestliže se odvrátíte zády, nevadí. Já předal jsem vám již to, s čím jsem poslán k vám byl. Pán můj vás může jiným lidem nahradit, však vy jemu nikterak nemůžete uškodit. Pán můj je věru strážcem všech. A když přišel rozkaz náš, zachránili jsme Huda a ty, kdož s ním spolu uvěřili, z milosrdenství od nás přicházejícího, a zachránili jsme ho trestu přísného. Tito Ádovci popírali znamení pána svého, spírali se poslu jeho a následovali rozkazu každého tyrana zarputilého. A v tomto světě i v den zmrtvých stání doprovázet je bude prokletí. O ano, Ádovci věru v pána svého neuvěřili. O ano, pryč tedy s Ádovci, lidem Hudovým. Až to budeme příště číst zase, tohle to je typicky, o ano, pryč s nimi, jo? To je velice častý, opět to vidíme ten motiv lingvistický, který se tam objevuje, slovní. Vidíme tady smysl této sury, hlavní, co vidíme, rozdíl posunu od toho tyranství a násilí, které je zmíněno až na konci, že poslouchali tyrany, k modlářství, plní změna v teologii jako takové. Tak a osobní Mohamedovo narážky samozřejmě na to, že Kurajšovci proti němu dělají nějaké úklady. 11,
Pak máme verš sury 14, ale tu nebudeme číst, protože je krátká. Suru 40 je velice krátká. Suru 29, opět zase jenom jeden verš. Suru 7, to už se přesouváme k úplnému konci, už zbývá jenom posledních pár textů. Našel někdo výmelnou číst stránku? Sura 7, 396. Jo, 396, jo. Tak děkuji. Tak, sura rozpoznání. O, opět začíná písmeny, tentokrát jsou čtyři. A, L, M a je tam i přídavek S. Většinou je tam ALM, ale myslím, že jednom, v jednom nebo dvou případech je tam i ALMS, no, takže další taková záhada klasická. Alif, lam, mim, sad. Přesně tak. A to jsou podstatě, oni to takhle tedy čtou. A jinak si všimněte, taky jsou dva druhy S, jo, taky v těch záhadných písmenech. Sád a sím. Každopádně ten příběh začíná veršem 63. Nejdřív je tam opět Noé, tak a teď jdeme na to, 63-65. A vyslali jsme k Árovcům bratra jejich Húda, který řekl lidem můj, uctívejte Boha, nemějte žádné božstvo jiné kromě něho, což nebudete bohabojní. Opět vidíme hlavní důraz. Však velmožiti, kdož z lidu jeho byli nevěřící, řekli, my vidíme, že z do šílenství upadl a my tě za lháře pokládáme. I pravil lidem můj, já nejsem v šílenství, já posel jsem od pána lidstva veškerého. A předávám poselství pána svého a jsem upřímným rádcem. Jste snad překvapeni, že se vám dostalo připomenutí od pána vašeho prostřednictví muže z vás, aby vás varoval. Vzpomeňte, že on vás, nástupci po lidu Noémově, ustavil a v postavení vašich vás mohutnými učinil. Vzpomeňte dobrodění božího, snad budete blažení. Narážka na Noého, protože předtím byl příběh Noého. A už dokonce Mohamed Deuteronomista dělá z předchozích proroků Deuteronomisty. I oni už říkali svým lidům, že před ním byli ti proroci. I odpověděli, zdaž si přišel k nám, abychom uctívali Boha jediného, abychom opustili to, co uctívali otcové naši. Předveď nám tedy to, čím nám vyhrožuješ. Patříš-li mezi pravdomluvné? I zvolal, již na vás dopadl trest a hněv pána vašeho. Chcete se se mnou přijít o jména, kterými jste vy a otcové vaši modly nazvali? A ohledně v nichž Bůh neseslal žádné oprávnění? Vyčkejte jen a já s vámi budu také čekat. Všimneme si, vzpomínáme si, kde byla tato formulace? Jsou to jenom jména, kterými jste je vy a otcové vaši nazvali? A ohledně Bůh, nichž Bůh neseslal žádné oprávnění? O té si byla přesně tato definice. Přesně tato slova. Odkud je Mohamed kopíruje, aby narazil na něco, aby narážel před svými následovníky. Kde? O kom říkal, že to byly jenom výmysly? Uvažovali jste o Al-Lát a Al-Uzá a Maná, té třetí? Oni nejsou nic než jména, kterým jste vy a vaši otcové nazvali, a o nichž Bůh neslal žádné zplnomocnění. Jo? On jenom zase naráží přesně na tohle. Bere to téma v téhle době proti dalším bohyním. A zachránili jsme jej i ty, kdo spolu s ním byli z milosrdenství svého. A zahubili jsme ty, kdo znamení naše zalživá měli a nevěřící byli. Jo. Když si vezmete čím dál tím víc, ten příběh se posouvá k černobílé absurditě. Někdo přijde, najednou nějaký tulák přijde a začne jim něco říkat. Oni chtějí vidět důkazy. A on jim řekne, nic nedostanete, trest. Jo? Samozřejmě, ono to občas tak vypadá i v Bibli. Samozřejmě víra a tak dále a tak dále. Ale já se tím na to narážím dost často, právě když čtu to v Bibli. Nesmíme si vždycky takhle naivně myslet, že to tak v písmech nebo těch příbězích biblických vždycky bylo. Jo? To je v podstatě na závěr taková jenom věc. Všimněte si toho, nikdy v těch příbězích je to záměrně udělaný tak, že kdokoliv se jenom zeptá a chce jenom vidět, hele, fakt tam nekecáš? Nebo, hele, a jak máme vědět, že nám říkáš pravdu ty a ne třeba tamhle ten? Kdokoliv, kdo okamžitě slepě neuvěří a jenom třeba položí otázku,
je okamžitě označen za špatného. Někdy tam Mohamed říká, oni ho hned odvrhli. Ale dost často tam vidíme, že řeknou, hele, tak nám ukaž teda, jako, proč nám to říkáš, jo? Jak můžeme vědět, že mluvíš pravdu? A on jim nic neukáže. Jo? Samozřejmě, když se podíváme na Bibli, Ježíš taky chtěl víru. Ale dělal Ježíš zázraky, ano. Ty lidé viděli, že dělá zázraky. Oni slyšeli, hele, tamhle dělal zázraky. Oni mohli mít víru. Ale Mohamed žádné zázraky nedělal. Ve své době on jenom chtěl, aby mu uvěřili. A neměl žádnou moc, kterou by to dokázal. Neměl žádného Mojžíše, Mojžíšovskou moc seslat katastrofy nebo rozestoupit moře. Pak je jasný, že Bůh trestá Izraelity samozřejmě za nevíru, když prošli mořem. Ale v Mohamedově době se nic takového nedělo. A on přesto tvrdil, že ho mají slepě věřit. A dával to do úst těm prorokům. Dávejme si na to hezký pozor. Z těch spisovatelů biblických na to nejvíc dbá Elohista. Elohista je ten, kdo je autorem příběhu Abrahamovo obětování syna. Někdo ti řekne nějaký hlas v hlavě, obětuj svýho syna a ty to uděláš bez zbytku. Jo. To je typicky elohistický příběh. Jo. Uctívejte toho a pokud ne, tak přijde Eliáš a všechny vás rozseká. Když přišel Mojžíš z hory, všechny zabil. Jo. Prostě uvěřte a tím to stačí. Nic víc. Slepě poslouchejte. Dokonce i Nefiho příběh, v podstatě jak je příběh v knize Mormonově, zase Nefi popsán, on taky jenom, Bůh mu řekne, jo, zabij, usekni Labanovi hlavu, on řekne, hele, já asi nechci, on řekne, jo, usekni, a on mu ji usekne. Samozřejmě Nefi a kdokoliv z těch postav, oni probíhali nějakým soubojem, oni nevěděli, jestli to je správný. Stejně tak Abraham, pokud šel obětovat svýho syna. Ale tyhle ti spisovatelé, ty z toho dělají jasnou věc. Prostě ti to řeknou, tak to uděláš. Jo. Na to si dávejme pozor. Ti spisovatelé, aby jsme pochopili, proč to dělají, oni to nedělají ze svýho záměru. Bohužel se toho chápou pak ti lidé zle. Jo, třeba i ta katolická církev, jakákoliv církev, tady to zmíníme, protože je to nejznámější, ale to není nic proti té církvi. Jakákoliv církev, jakákoliv, nebo i islám, dost často zneužívají toho, že v písmech to vypadá, že je hlavně dobrý okamžitě uvěřit. Ono to není vždycky dobrý okamžitě všemu uvěřit. Jo? To vidíme prostě všude, že jo. Tohle chtějí samozřejmě od muslimů. Prostě uvěříš, takhle ti to řeknou a ti tam a vybouchni třeba. No, to samozřejmě nedává smysl. Důvod, proč Elohista to v Bibli psal a proč to přejímají tenhle typ spisovatelů, proč to používá Mohamed, je, že oni chtějí, aby se lidé báli. To je ten co furt říká, Boha se bojte. Jo. Hlavně, aby neposlouchejte, to je přesně ten stejný styl. Je strašlivý Bůh, kterýho ale nevidíme, a on posílá proroky, kteří přinášejí strašlivou zvěst. A my je musíme okamžitě slepě poslechnout a jinak je to smůla. Jo. To je úplně jiná podoba, než přednáší jahvistický Bůh. To je Bůh, kterého v podstatě Mohamed později vymazal. Vůbec to jeho tradici nebral. Jahvistický Bůh, ten se zjevuje osobně. Přijde za Abrahamem a teď Abraham, hele, a co kdyby tam bylo 40 lidí, tak ušetříme Sodomu. Jo, tak se nechám kecat. Jo, jahvistický Bůh je vždycky ten, který vede debatu. Jahvistický Bůh je křesťanský Bůh. To je ten, který s člověkem je v dialogu, který neřekne, udělej to, a když ne, tak tě zničím. Jak vždycky Bůh řekne, hele, udělej to, ale máš svobodnou volbu. A to je veliký rozdíl. Mohamed, a to je v podstatě úplně to poslední k tomu houdovou příběhu, protože my, kdybychom četli dál, tak se to pořád jenom opakuje. Jo? Vidíte, zkáza, je to stejné a známe to už z toho Noého. Mohamed převzal několik literárních útvarů z Bible. Ať už pod vlivem inspirace nebo ne. On velice silně zachoval ten elohistický prvek. To je ten proroci strašlivý a strašlivý Bůh a slepá poslušnost. Zachoval i ten deuteronomistický prvek. Almužna, sociální věci, ale zároveň jenom jedno místo uctívání a kolotoč. Nahoru dolů, nahoru dolů. Pamatujeme si ještě, jaký byly ty dva útvary v Bibli? Jahvista, to je ten osobní Bůh. Toho on musel vymazat, jo. Osobní Bůh, který ho vidíme, který má tělo, no to je modla. To musí být vymazáno. Jo. Ajša, to jste zase čet, Ajša, ta mladá dívka, jak on s ní spal v těch 6 letech nebo 9, tak ta byla hlavní představitou té sunnické představy neviditelného Boha. Kdokoliv řekne, že Mohamed viděl svého pána, to je prostě nevěřící. Bůh je neviditelný, Bůh je neviditelný. Kdokoliv řekne, že Boha viděl, neviditelný, jo, lhář a tak dále. Tak tohle Mohamed úplně vymazal. Bůh, který debatuje, mluví. A potom ta poslední část, lévický kněží, to samozřejmě odstranil židovský obřady pryč a místo toho dal co? Islámské zákony.
Takže to v podstatě jenom vyměnil. Takže vidíme, že tu nejstarší část, tu jehovistickou, tu, kde taky Noé, že jo, debatuje s Bohem, tyjo, nemá to smysl vyhladit, nemá to smysl, co ty chudáci, to všechno vymazal. A vkládal to do úst tomu. A my to můžeme vidět v Koránu, jak Mohamed se průběžně měnil z toho, který kritizuje sociální poměry, na toho, který prostě už jenom přikazuje.